Ahoj a vítám vás u dalšího dílu Event podcastu, který je váš pravidelný zdroj žhavých novinek, trendů, informací ze světa akcí, eventů, z praxe event managementu. Prostě jsme tu pro všechny milovníky eventů, akcí všeho druhu, pro všechny závisláky a pro ty, kteří prostě milují eventy, věnují se její organizaci nebo jenom na amatérské úrovni. Ahoj, zdravím vás od mikrofonu Henrieta a Pavel. A Pavle, prosím, uveď našeho dnešního. No a dneska máme dalšího hosta. A tím je Pavel Jiřábek. Další Pavel, přesně tak. A děkujeme za, že jsi přijal pozvání. Děkujeme. A já tě tak v rychlosti představím. Pavel je founder agentury Aqua Agency. Potom zakladatel a vlastně realizátor nového typu ekologického guerilla marketingu. A v neposlední řadě vlastně zakladatel a produkční, je to tak, Máje 4. patra, což byl super eventový prostor. A v současnosti provozovatel Střechy Radost, dalšího eventového prostoru. A pak taky stal za vývojem fotobioreaktoru Helena v Čechách. Dobrý den, díky za pozvání. My děkujeme, že jsi si našel čas na náš dnešní rozhovor. Jak Pavel už teď jmenoval, těch aktivit máš docela dost a zajímavé kombo pracovní. Jak bys to jako rozdělil? Agentura, Helena, produkce, prostor, co je takový ten nejvíc základ gro tvých pracovních aktivit a pak ten zbytek koníčky, to, co tě baví, čemu se věnuješ? Jak to máš nastavené? Ono se to určitě dá nějak zjednodušit. Asi je důležitá ta chronologie časová, jak to vlastně celý vznikalo, že to začalo od těch akvaec, od těch reklam na chodníkách, ten ekologický marketing. Potom, jak to byla sezónní záležitost, tak jsme neměli zase co dělat jako v zimě. Přidal se k tomu Aqua Media, to je online marketing, PPCčka, výkonnostní marketing a brandové reklamy. Fotili jsme, dělali jsme grafické manuály, tak se k tomu dal jako třetí název Aqua Studio. No a v rámci toho Aqua Studia jsme dělali eventový marketing, první vlastně akce, nebo spolupracovali jsme na marketech, co se dělali v Mánesu, dělali jsme na Manifestu zimní produkci, když byla ještě na Florenci, vlastně to byl jsem první nebo druhý rok, co Manifesto začínalo. A první naše akce jako agenturní byla Le Marque v Operu, kdy jsme řešili startupy. Operu se mi moc líbilo a říkal jsem si, že tohle je možná cesta, kterou bych se chtěl vydávat, mít vlastní venues. A organicky jsem se dostal do Máje, do 4. patra, který byl prázdný a vlastně nebylo nevyužitý, budova před rekonstrukcí. To tě ještě vyspovídám ohledně toho Máje. A teďka jsem tady, teďka máme prostě druhý event space a na příští rok koukáme po dalších 2 prostorech. Takže máš agenturu, která vlastně pracuje nebo jako spolupracuje s docela jako velkými brandami. Když jsem se koukala Puma, Nike, Kooperativa a tak dále. Jak dlouho ti ta agentura funguje? Kdy jsi to zakládal? To myslím, že Aquaec první se dělali 2015. 2015. A pak si to jako rozvinul na to studio, děláš vlastně marketing pro ty eventy a takhle se to jako asi celé nabalilo. Ten máj začínal před 4 rokama, byl 2,5 roku, myslím, že končil vlastně minulý rok. A na Střeše Radost tady vlastně v tomhle prostoru jsme od 1. května. A jak velký máš tým? Kolik vás v rámci agentury? No, kdybychom počítali ty pracovníky jako barmany na střeše, tak je to kolem 25 až 30 lidí. Já myslím i kolegové v rámci toho marketingu, v rámci těch kampaní a celého toho procesu. Nejvíc lidí je teďka na tom projektu fotobioreaktoru Heleny. Vlastně to tě taky vyspovídám. To se dostane mimo. Tak tam je teďka nejvíc výzkumných pracovníků nebo lidí, kteří se na to starají o celý ten koncept nebo projekt fotobioreaktoru. A pak ono se to zní strašně zletně, ale ty Aquaec jsou vesměs sezónní záležitost, děláme tak 4 až 5 klientů ročně, vždycky to měsíční kampaň, jsou to většinou ty větší klienti, kteří tohle mají třeba jako doprovodnou kampaň v rámci jejich CSR programu. Aqua Media má právě a tolik
klientů, aby se uživila marketing na ty naše další projekty, na Helenu, na Venues a takhle. Máme in-house vlastního grafika, máme in-house PPCčkaře a pak jsou to externí pracovníci. A to studio, tam to prostě prodáváme službu někoho jiného. Ty lidi většinou dělají třeba v jiných agenturách nebo mají vlastní, jsou freelanceři a my je dáváme dohromady a staráme se o ty klienty. Ale vlastně mozgem jsi celý tvůrce, no, kdo to vede, řeší, jsi ty. Ano. Jsi moc skromný, já musím uznat, že tím, než jsme se jako dneska potkali, tak jsme měli lehkou zpověď a Pavel je velice skromný, nechce si své úspěchy a to, co momentálně vede a řeší, tak jenom tak vždycky to musí z něho člověk tahat, takže budeme to tak postupně z něho tahat dneska, že Pavle. A na to bychom rádi navázali na ekologický... Přesně, to mě zajímá. Ekologický guerilla marketing. Ano, mě to taky zajímá moc. Počítám, že to je AquaAds. Ano. Co znamená AquaAds? Počkej, tomu nerozumím. Já si matně pamatuju, že fakt dávno byly nějaké volby. Ano. A dole na Malostranský, nevím, jestli to byli vy nebo někdo, celou zeď vlastně obstříkal a vystříkal tam jako tenkrát stranu zelených. To tam je doteď. Už to je jako trošku zašlý, ale dá se to najít. A je to fakt jako spousty let. Takže něco podobného? Ale přesně, je to vlastně to samé. Obecně se tomu říká reverse graffiti. Je to druh marketingu, kdy vlastně na špinavé plochy, ať už chodníky, anebo vertikální části, jako právě ta stěna na Malostranský, tak jsou vyčištěný regulovatelným vodním paprskem. My tomu takhle říkáme, ale je to vlastně předimenzovaná vapka. A do té špíny chodníku přes ocelový šablony, zase speciálně vyrobený, my čistíme nějakou tu část. A to, co je tam vidět, je vlastně ta vyčištěná část. U nás je zajímavý, nebo v českých podmínkách, že ta vyčištěná část je vždycky tmavší, protože ten litý asfalt se vlastně zašpiňuje, takže je světlejší. A tam je to teda marketing, který je udělaný, aniž by si použil jakoukoliv barvu, lák, penetraci, ta reklama sama zmizí. Vlastně to zadání tenkrát nám vadil poměrně reklamní smog, jako ne, že bychom byli nějaký aktivisti nebo si někam přidělávali, ale prostě nám to jako vadilo v historickém centru a přemýšleli jsme nad reklamou. Vlastně to zadání je jednoduchý, vymysleli reklamu, která je vidět, která je výkonná a zároveň je udělána neviditelně a sama zmizí a má nulovou uhlíkovou stopu. A to je tohle. A aniž bychom to asi tušili, tak tenkrát, nebo už teďka o to víc, 2015-16, začínalo to, že všichni koukají do mobilu, že stojíš na semaforech, koukáš do mobilu, chceš se někam dostat a vlastně tu hlavu máš otočenou směrem na zem. A ty reklamy na tom chodníku jsou specifický v tom, že neníčí panorama měst, nejsou nebezpečný pro chodce nebo pro dopravu. Představ si třeba slepce, který narazí prostě do nějakého reklamního áčka. Nesmí to být moc jako prudký paprsek, že? No jasně, tam aby to nevyrilo. To je právě proto, je to regulovatelné, že my upravujeme na každý chodník je specifický tlak, který my používáme. Ale to nejdůležitější zatím je, že my na to získáváme povolení. My pronajímáme vyloženě ten daný kus chodníku, tím pádem je to legální guerilla. Pro ty větší klienty, který Henrieta vyjmenovala, tak je to možná doprovodná kampaň. A na druhou stranu další polovina klientů jsou ty malí klienti, kteří chtějí jako ekologický marketing nebo něco zajímavého, nového, ale jde jim o výkon. To jsou vyloženě jako směrový značení, třeba provozovně do 50 metrů od provozovny a tak. Jasně, to funguje. Jsou to nějaké výsledky, pochvalují si to klienti, případně nějaká zpětná vazba? Jako určitě ano, fungujeme prostě už 8 let, tím pádem doufám, že je to trošku efektivní a pro ty klienty je to zábavný, třelý, jiný, i proto sami nějak tu reklamu jako nepromujeme. Neviděli jsme nikdy jediný reklamu sami na sebe, ty klienti se nám ozvou, nějak se k nám dostanou třeba před větší agentury. A ta dosahovost obecně OHčka jako outdoorové reklamy je komplikovaná, často se to měří třeba přes mobilní zařízení a takhle. Jediný lakmusový papírek toho, jestli to funguje nebo nefunguje, tak byly ty snap kódy, to vlastně Snapchat, když začínal, tak měli jako QR kódy. A tam jsme měřili jako to zacílení a myslím, že jsme byli nějaký 1500 odběratelů nových za měsíc. No. Jinak ty fluktuace, které jsou třeba na těch chodníkách, typicky Florence, 65 000 lidí jako denně projde přes tu reklamu a vzhledem k tomu, že je to jako sice dá odvozovky kvůli bezpečnosti, ale je to místo, kde ty lidi se trvají třeba další dobu, takže jako efektivita toho je určitě. No a
Jako, takže ve skutečnosti to úplně není guerilla reklama, když to je vlastně povolený. No není, ale to je... Ale dá se to dělat jako guerilla, jakože fakt jako na magistrálu a... Ale jako nedá, protože... Nedá, protože takhle je ten deal s městem, ať už s Prahou nebo s dalšíma krajskými městama. My jsme dokonce i odpovědní za to, že to nikdo nebude dělat po nás. V momentě, kdyby někdo nás jako kopíroval bez povolení, my jsme skoro jako povinní nebo v rámci nějaký gentleman agreementu povinný k tomu odstranit tu jejich reklamu a udržovat ten chodník. Prostě, tam je celá řada jako specifik, od toho samozřejmě nesmíme porušit a jakkoliv ten chodník v momentě, kdy je viditelný ten moment, že se nestačil ten motiv, že se nestačil zašpinit po delší době, tak my musíme vyčistit celý ten chodník. Můžeme mít jenom jednu reklamu na jednu ulici, aby té reklamy nebylo zase moc. To prostě alternativa k venkovní reklamě. A to znamená, nemá to být její substitut nebo náhradní formát. My se snažíme, jako jsme v té trendovosti omezování venkovní reklamy a snažíme se ještě najít tím komerčním subjektům alternativu, která je třeba ekologičtější. Ale je to takový, jako je to projekt, není to věc, kterou budeme dělat ještě další 50 let. Jasně. A dá se i takhle jako vyčistit něco jiného než chodník? Jo, no ono to takhle vzniklo. Já jsem to měl, nevím, v 15, 14 něco takového brigádu, že jsem čistil Lapku právě auta u nás v ulici, vždycky přijeli sousedi, jsem vyčistil za 100 auto. A takhle jsem se obkrasloval jako nějaký motivy na chodníkách. To zařízení je poměrně sofistikovanější, než je obyčejná Lapka. Tím pádem, a měli jsme jako poptávky na čištění střech, mechů a takhle, ale to není úplně ten náš biznes nebo něco, co by si chtěl jako dělat trvalé. A zase jako udělat na střeše nějaké jako grafiku? No, ten motiv se musí dělat vždycky přes tu šablonu, kdy vlastně neudržíš ten regulovatelný paprsek a nenakreslíš tam jako nějaký písmo úplně jako dokonale, že je to spíš jako opravdu do metru čtverečního na tu velikost té šablony. Takže jak silničáři dělají šipky, tak to asi není něco, co by nás bavilo, nebo jsme to viděli za 5 let. OK. Já mám ještě dotaz. A v rámci toho marketingu vidíš, že ta ekologie, to, že prostě šetří to životné prostředí, se tam nějakým způsobem interesuje do toho marketingu, nebo je to ještě velice nízká úroveň? Protože tohle je jakoby ryté písmo, jo, že prostě je to v rámci té ekologie, že ten marketing už i jede tohle cestou udržitelnosti tak trochu, tak jako vidíš tomu jako tu budoucnost, nebo ten marketing bude teď hodně AI a pojede se ta klasika? Já myslím, že každý rozumný člověk by v tom měl vidět budoucnost. Ta udržitelnost v jakýmkoliv odvětví, i v tom marketingu nebo eventovém průmyslu, není jako něco, co bychom mohli dělat. Je to věc, co musíme dělat, pokud se prostě tady nechceme udusit. Tam mě hodně zajímá nebo baví teďka ta změna nebo transmise, kdy se dostává z nějakého greenwashingu, z nějakého toho, ale jsme zelení, hlavně to, aby jsme o sobě jako mluvili, že jsme zelení, a přitom ta jejich efektivita je vlastně nulová. Tisíce příkladů mě teďka napadá, jak prostě třeba i... Já úplně rozumím, o čem mluvíš. Dělá jako ekologii pro ekologii, ale je to vlastně, tam se dostáváme do té fáze, kdy ty udržitelné věci nebo udržitelný přístup k jakémukoliv průmyslu nebo obchodu má pozitivní externalitu. Je výdělečnější, je levnější v něčem, třeba v nákladech, nebo přinese větší zisky, nebo je tam třeba nějaký, jako je a priori vadí benefity ze strany státu, jako nějaká dotační politika ve prospěch udržitelnosti. My se musíme dostat tržně do toho, že prostě udržitelnost bude ekonomicky pozitivní, bude mít nějaký ekonomický přínos. Určitě. A to samé je právě v tom marketingu. Rozumím. Já bych ráda navázala na další téma, a to jsou eventové prostory. Mají 4. patro. Pro ty, kteří je neznají, mají 4. patro. Já jsem ho poptávala u tebe, chtěla jsem strašně udělat akci, ale nepovedla se mi, protože klient nakonec si to rozmyslel a chtěl jiný prostor. Tak jestli nám můžeš k tomu Máji říct, jak fungoval, co představoval, jaký to byl typ prostoru, jaký jsou jeho vize do budoucna, jak se k tomu jako dostal, trošku nám k tomu přiblížit víc tvou pozici. To začátek byl jednoduchý. My jsme tam šli s klientem, protože Máj byl před rekonstrukcí, teďka současný vlastně čekal na nějaké povolení pro tu rekonstrukci. On je na Národce. Na Národce.
a ve druhém patře měl koncept pop-up store, to znamená menší nebo větší, prostě nájemník si mohl na kratší dobu, než je standardních 3+3 nebo 5+5 pronajmout ten prostor jako v rámci pop-upu před tou rekonstrukcí. Jsem tam byl s nějakým klientem a nabízeli jsme mu ten prostor, nebo chtěli jsme mu tam dělat nějakou aktivaci jako jeho produktu. A já jsem viděl o tom 4. patře, že nějak se tam, to furt říkám, že tam, táta mi tam koupil v první třídě, v prvním pololetí, první švýcarák. A ten prostor prostě jsem do začátku jako měl rád. Pamatoval jsem se, vím, co tam bylo. Je to patro, kde jsou všechny zajímavé architektonické prvky celého baráku spojený jako do jednoho. A asi rok se překecával majitel, aby nás tam vůbec jako pustil, aby jsme jako vůbec jako věděli. A ono to bylo prázdné. Bylo to prázdné. Tam se proklamovalo to, že vlastně ta budova s současným konceptem je neudržitelná a skutečně je to tak, jako tam byť ten barák byl z 70. let, to znamená nějakých 50 let starý, tak ta rekonstrukce byla opravdu potřeba. My jsme měli takový fuck-upy, který nás jako potkal během těch eventů, že je to šílený. A vlastně nějakým způsobem se nám tam podařilo jako dostat. Ale ten prostor byl docela veliký. Byl obrovský, 2,5 metrů. Tam jako fakt, že pro konference, veletrhy. A tam bylo strašně zajímavý ten hybrid model, že tam byla 1000metrová venkovní terasa. Ano, ta terasa, a ještě výtah tam byl pro auto. A automobilový výtah. To bylo neuvěřitelné, když jsem s tebou mluvila, si pamatuju, no je tady i výtah pro auto, jako já jsem se snažila motivovat klienty, no. Si pamatuju, moc zajímavý ten byl. A zároveň měl prostě tu vnitřní alternativu s proskleným prostorem, s výhledem jako do národní třídy. To měl nějaký 15 metrů čtverečních. A všechno zásobování, všechno tam potom jsme jako vymysleli super. Půl roku se to vlastně rekonstruovalo, aby jsme s velkou pompou mysleli, že 17. března měli otevírat a 14. března byl první lockdown covidový. Yes. Takže nás to takhle jako nějak smetlo, my jsme přišli o 135 eventů za ten rok, ale jako přežili jsme. Klidné moře dělá dobré námořníky. Takže jste to ustáli. Ustáli a byla to jako krásný jízda, my jsme různě po různu ohybali realitu, potom jsme to pronajímali jako kancelář někomu, nebo vlastně tři takový polocoworky, že tam byly různý místa. Pak jsme tam dělali, nebo chtěli dělat, testovat ty lidi, co tam přijdou na ten event, aby mohli, jako ten event, byly různě ty covidové vlny, že můžete jít na event, může vás být 100, to už si ani teďka nepamatujeme, jaký ty šílenosti. Já to chápu. Nejdřív bylo tolik, pak tolik, virtuální, prostě to bylo to neuvěřitelné. A byli, že si musí otestovat a potom můžou na ten event. Ano, přesně, musel se donést testy. A vlastně po covidu pak fungoval Maj, nebo? Jo, fungoval. Ne, že bychom se zahojili, ale fungoval. To bylo snad roka půl. My jsme byli, já jsem takhle jako předával klíčky vyloženě jako bagristovi, který už tam dole čekal s bagerem. Hodinu po nás už začala jako rekonstrukce. To bylo někdy na konci června, tuším, minulého roku. A od té doby je budova vlastně v rekonstrukci. No a co s ním bude, to vlastně ten koncept se neustále tvoří. Je to poměrně dynamická záležitost. My jsme v tom baráku každý 14 dnů, protože točíme v rámci toho studia video a fotíme prostě tu rekonstrukci, takže jsme tam poměrně často, já tam osobně jako chodím velmi rád. A ten koncept se vyvíjí. Určitě tam budou nějaký food courty, ty nákupáky obecně tohle staršího typu od 3. patra nemůžou jako fungovat nebo nedokážou fungovat, pokud nejsou formátově jako třeba Palladium, který je otevřený a prostě lidi jsou nucený chodit, takhle to food court to potom zbíhá dolů. Takže se tam vymýšlí ty koncepty, já nevím, jestli jsou ještě veřejný od toho majitele, asi bych to nerad zmiňoval konkrétně, ale je to různorodý. Pokud tam bude event space a pokud ho budeme mít, my to ještě nevíme, otevírat se bude za nějaký půl roku, ale něco takového se tam rozhodně připravuje. V jakém to bude formátu nebo konceptu, jestli budou hledat provozovatele, to jako debatujeme o tom, ale ještě to nevíme přesně. Mám takovou otázku ještě v rámci toho provozu. Jak ty vnímáš práci s lidmi, kteří tě poptávají na straně toho provozovatele produkčního, ta komunikace s nimi? Je to náročný? Víš co, prostě každý klient je jiný, každý má jiné nároky a teď ty musíš v rámci toho prostoru všechno zajistit, připravit, odkomunikovat. Ten den akce to prostě musí mít zajištěné. Ne každý na to má trpělivost, takhle to myslím. Jak to vnímáš ty? Jak pracuješ? Protože vždycky je to práce prostě s lidma. No, ale
Tak to vnímám já asi bezpředmětný, já to beru jako práci, já to beru prostě, já jsem profík, nebo snažím se být profesionál. Jasně. A my, jako jestli je úloha jedna s lidma jednoduchá, samozřejmě, že není. Každý má jiný představy. Asi nejtěžší na tom je, nebo nejsložitější je sjednotit si to vnímání. Vlastně někdo si představí růžovýho slona, druhý si ho představí úplně jinak. Jako. A na konci jako té řady dělby úkolů v rámci těch eventů, protože sama víš, že prostě klient jedná s někým, ty předáváš úkoly na techniku, na úklid, ano. A vlastně je to tichá pošta, na konci je to z toho úplně jiná představa. A najednou ten klient přijde do toho a chce to mít tak, jak to on řekl. Takže tohle beru jako nejtěžší. Jednání s klientama, my se snažíme o nějaký proklientský přístup, splnit takovou úplně všechno, co on si řekne. Umíš jim i poradit, navést je, pokud si ty myslíš, že to, co on se třeba ten klient rozhodl, není úplně správná cesta? Já to beru jako upselling. Já to beru jako, my prodáváme službu nebo produkt. A naší službou je i mu dát služby, které my sami dokážeme produkčně zajišťovat, nebo předpronájem nábytku, nebo catering, takovéhle věci, takže to beru jako nutnost. Ale jinak jako s klientama my jsme měli za těch 400 eventů jsme dali třeba radost a máj za poslední 3 roky a měli jsme tak 2-3 větší fuck-upy, které nebyly způsobeny přímo náma, ale třeba tím prostorem od elektřiny nebo že někde praskla voda a takovýhle věci. Ale jinak, že bychom udělali vyloženě průšvih na klienta, to ne. To byla hodně turbulentní doba toho covidu, kdy se ty věci rušily. Bylo hodně složitý se vydefinovat s tím klientem, kde je odpovědnost jeho jako za rezervaci toho prostoru a my jsme byli už opravdu ve fázích podepsaných smluv, ale ruší se to a je tam doložka jako vyšší moci nebo není. Bylo to složitý, ale nějak jsem věřil v to, když se s těma klientama rozhádáme nebo když půjdeme opravdu jako na tu dřeň toho, co nám ta smlouva umožňuje, tak je ztratíme. Jo, já jsem to měla stejně. A ten covid jsme doufali, že nebude trvat věčně. A bylo to skutečně tak. Velká většina těch eventů, které měly být, nemohly být. My jsme se realizoval. A když říkám velká většina, my jsme opravdu 80%. To znamená, že byli spokojení s byli spokojení, jo. A hlavně, jak jsem to vnímal tenkrát, takže ty prostory to neměly stejně. Nebyly v takové situaci. Já třeba vnímám prostory, kdy poptávám, teď začnu řešit a je tam kolikrát chaos. Neříkám, že se to stává často, není těch případů moc. Je tam chaos a řeší se to často na poslední chvíli. Já jako organizátor produkčně potřebuju to mít ujistěné, že je to v pořádku, že to mám zajištěné a někdy se to řeší, nemyslím si, že dostatečně dopředu a není to úplně pečlivě připravené. Takže proto jsem se na to ptala. Někdy mám pocit, že jsou ty manažery až moc zahlcený těma poptávkama, že mají toho tolik, že by potřebovali nějakou pomoc a nemají a pak se to na ně valí, sype a nejsou schopni to v ten den samotní organizace, ty akce řešit, jo, že už je toho moc. Takže proto jsem se na to ptala, jak to vnímáš ty, protože máš zkušenosti Já si myslím, že ze všech těch věcí, co dělám, tak tohle je moje hlavní práce, prostě jednání s tím klientem, přijímání těch poptávek, takže já se snažím mít nejdokonalejší možný systém, který mi aktuálně jako dovoluje mít na přijímání poptávek, systém jako svůj, třízení, prostě poptávek přeposílání jako na daný produkční těch prostor, nebo tady. A vy můžete takový víc v klidu, musím říct, že ne moc často se potkávám na tyhle pozici s mužem, často jsou to ženský a my jsme takové jako nervy, stres, občas jako, že máme to v sobě a vy chlapi jste takový v klidu a všechno se vyřeší, to bude v pořádku, bude to fajn, jako nepotkala jsem se, že by to ještě nefungovalo, ale tím nechci nějakým způsobem dehonestovat, jak fungují muži a ženy, ale musím uznat, že vy jste víc v klidu. Já to vnímám. Co si o to myslíš, Pavle? To je jasný, ne? To je jasný, my na to máme nástroje. Že? No, jasně. Já to vnímám tohle konkrétně jako pozůstatek covidu. Já si pamatuju ty chvíle, ty prostě měsíce, půl roky, kdy sedíte v prázdném prostoru, za který platíte nájem. Koukáte se prostě na jedné straně na účet, na druhé vám volají lidi a ruší rezervace. A si říkáte, hele, tohle musí někdy přestat. Jako, a bytostně na tom jsem byl závislý. Já ani tolik třeba ne, jako firma měla právě ty další aktivity, které se dělaly víc, my jsme začali dělat live streamy. Ale ty lidi, co vlastně tam byli namluvený, jako co byli třeba na hlavní pracovní poměr v tom máji,
tak to byl průšvih. To bylo jako jim dá práce a po nich chtít, aby se rekvalifikovali ve velkých uvozovkách na něco jiného, nebo vám pomohli třeba jinou, bylo strašně složitý. A to byl ten průšvih. A to, jako když jsme přežili tohle, tak to samozřejmě může přijít ještě. Snad už zvládneme. Ještě další věci, ale tohle to pro mě byla jako největší škola. Bylo to docela i velké sito pro prostory a pro různé organizátory a tak dále. Prostory se docela zvětily všechny hřiby, jako pár jich zavřelo, ale těch eventáků spousta odešla. Co jo? A personálu teda. No tak teď se pojďme dostat k prostoru, kde jsme teď. Když se podíváte doleva, tak uvidíte krásný výhled. Doleva, no tak... Se nepodíváte doleva. Pak vám to nafotíme, prostě vidíte na hrad. Takže Pražský hrad, Strahov. Je to nádherný. Je to super, takže jsme vysoko, jsme na střeše Radost. Kanceláři u Pavla na střeše Radost. Chtěli jsme jít na střechu, já jsem mohla Pavel, že tě do toho skočila, ale nemáme úplně ideální počasí, tak jsme se nakonec rozhodli, že budeme tady v kanceláři. Ale střecha je hned vedle ze zdí. Ano. Možná 2. No a tenhle prostor spousta lidí zná. Byl otevřený předtím, pak jste ho převzali vy a trošku jste ho nakopli. A teď jsem koukal, že tady máte nově stany venkovní, protože je listopad, velká zima venku. A jedete normálně i v zimě. Jak vám to tady funguje? Žádná hyparáda to zatím není, záhodno říct, ale máme otevřený 3. den a exponenciálně jako rosteme od 10 lidí, teďka jsme byli na 50 lidech a je to samozřejmě menší. My ty prostory vnímáme tak, že bychom měli, že jsme za ně zodpovědní, jako možná společenským tím pádem by nám opravdu bylo líto, kdyby museli být zavřený jenom kvůli jako počasí. Takže jsme se s tomu snažili co nejvíc přizpůsobit, tak jsme mohli, postavili jsme ten stán, vyřívaný iglu. A my jsme jako připravili, je to hlavně kvůli tomu, že máme být ready na firemky, které mají být v prosinci, budou po vánoční firemky v lednu. A to asi je to gro. To je přesně kam mířím, že je to úplně ideální prostor na firemní party, že se můžou různý kolektivy zašít do různých stanů. Romantický výhled. No, to nevím, jestli s tím souvisí, ale... no, a jak to fungovalo přes léto? Vy jste tady otevřeli v letos vlastně, v květnu. My jsme to měli teda, máme to přímo od pana majitele budovy, převzali jsme to vlastně po provozatelech střechy Lucerny. Vlastně tady v budově není jenom střecha, logicky, ale jsou tady i další eventové prostory. Kino a ještě v prvním patře máte taky něco? Ano, kino mají vlastně Božení s Aerofilm, se to oddělené jako subjekt, se kterým my spolupracujeme. A v prvním patře jsou velký zasedací konferenční prostory, které většinou využíváme, když se jedná o takovýhle typ třeba konference pro catering, anebo pro úplně oddělenou konferenční část. Koncepčně je to tak, že ta konference s projekcí, s prezentací probíhá v tom kině, do prvního patra se dojedeš na catering nebo nějaký workshop a tady na střeše after s drinkem a výhledem na Prahu. No a takže celá kapacita vlastně dá se nějak jako... To je složitost tady prostoru, že ty vlastně nemůžeš kumulativně napočítat jednotlivý kapacity prostor. Byť se to tady jako jednou udělal a za mě to nebyl úplně dobrý koncept, vešlo se tady 400 lidí, což samozřejmě jako dovolila ta kapacita těch jednotlivých prostor a byl to jakýsi hybridní event, kdy vlastně ta konferenční část ze spoda se promítala tady na ledku. Bylo to fajn, ale asi víš, jak prostě můžou fungovat jako takhle rozdělené separátní prostory, že to není to pravý ořechový. Lepší je, když celá ta část homogenně přechází z prostoru do prostoru. Takže kapacitně kino 130, 150, 100 až 150 a ten zasedací prostor. My jsme tady mezi 100 a 250 lidmi. Takže máte vlastně v tom prvním patře prostor pro workshop, konferenci, pak máte to kino, zhruba 150. Kino mají Aerofilms, abych rád jim dal všechny jako zásluhy, protože oni jsou fakt boží, jako dělají to krásně, ale jsou to taky jako srdcaři. A pardon, že jsem přerušil, takhle 150 tu kapacitu mají, myslím, že na sezení. Jasně. Tak kino je taky na Meatspace. OK, takže určitě dáme vám i odkaz, podívejte se pak, máme tam nafocené ty prostory a
budeme vám sdílet i typ, jak to vypadá vizuálně. A já se ještě zeptám, takže když má klient zájem o event, vy jste schopni zajistit mu i doprovodní služby k tomu doplňkové, catering, obsluha a tak dále, máte i tady? Ano, samozřejmě. Jako do nějaké míry, do nějaké velikosti toho eventu, ale takhle ty menší eventy nebo menší klienti, kdy se dovolíme kvantifikovat na právě počet účastníků do těch 200, tak to zvládneme většinou vždycky sami. Na druhou stranu nemáme na nic exkluzivitu, já to sám nemám rád, jako když se dělá třeba event v jiném prostoru, takže si může vybrat vlastní catering, vlastní jídlo bez jakýkoliv odstupného. OK, takže a když bych si já chtěla pro mého klienta udělat akci na střeše, je to nějaká večerní akce, večerní event, jak je to tam s hudbou, s nočním klidem? My samozřejmě dodržujeme noční klid do 10 hodin, nicméně jsme na terase soukromého pozemku, tím pádem ten prostor může fungovat s omezenou hudbou do ranních hodin. My tady nemáme přímý žádný sousedy, vlastně ten zvuk se nijak nerozlíná, závisí na počasí, na velikosti vzduchu. Jsme měřili jako různě prostory okolo, jak to moc slyšet je, ale s zvukem jsme neměli nikdy. Jako není, takže podkresová hudba. Podkresová hudba, samozřejmě DJ, mezí zákona. A je to v pohodě. Je to v pohodě. Takže máte určitě tip, pokud si budete chtít udělat hezkou akci v létě nebo hnedka na jaro, tak doporučujeme využít střechu Radost. Jednoznačně. Ty jsi na začátku zmínil, že se chystají další prostory. Ano. Není to tajný? Je to tajný ještě. Je to tajný. Tak aspoň něco nám prozrať. No tak obecně my vnímáme, nebo když si dělám analýzu, tak vnímáme poptávku v Praze pouze a jedině po prostorech 400 až 600 účastníků, kdy to jsou za tebe atraktivní. Atraktivní jako prostory, které nejsou, a ještě s druhou podmínkou s cenou na účastníka do 500. Znamená, aby se jako za pronájem nebo? Za pronájem, čistě pronájem se službama, jako energie, má jako doprovodnýma. Tam vnímám díru, takže my se bavíme 500 lidí do 250 000 a těch z těch prostorů spočítáš na prstech jedné ruky. A vlastně je to málo. A je to odlehlý. Ale dražší těch je hodně. Dražší je zase dost. No, to je pravda, takže jsou hodně vybukované zase. Takže když hledáme, a jakože teďka aktivně hledáme, protože vnímáme nějaký úspory z rozsahu z toho, že máme na ten event máme prakticky veškeré vybavení od zvuku po mobiliář, pro cateringový mobiliář. Samozřejmě do nějaký míry nejsme zase jako půjčovna mobiliáře, ale tam vnímáme úspory z rozsahu, že kdybychom byli ještě někde jinde, tak to bude třeba stejně dobře nebo stejně fajn. Takže hledáme takovýhle prostory. Jeden je tady nedaleko vlastně s výhledem, druhý se nachází někde v Holešovicích. Ale je to všechno. No, tak není to Karlín. Pavel je on má prostě rád Karlín. No ne, že? Postavili lávku, aby z Holešovic mohli chodit do Karlína, že? A Holešovice jsou fakt fajn, já si myslím, že jsou fajn. A pro mě jako zní otázka. Ty vlastně najdeš ten prostor, dáš mu nějakou duši, prostě připravíš si projekt, promyslíš si, jakým způsobem to nastavit, finance, marketing, strategie. Jak dlouho ti tohle trvá, než celý ten proces nastartuješ, než vezmeš ten prostor, projde nějakou rekonstrukci, marketingem a začnou ty lidi opravdu chodit? A opravdu záleží prostor do prostoru. Třeba ta Radost. Kolik času ti tohle vlastně jakoby... Říci, jestli jo nebo ne, nebo už jako pracovat už, na tom? Když už na tom začneš pracovat, kolik času ti trvá, než ty klienti začnou už chodit a už se ti začnou nějaký peníze vracet? Já tam mám takovou výhodu, nevýhodu v tom, že já hodně těch technických záležitostí toho prostoru jsem rád u toho vzniku. Hlídáš si to celé od začátku až do konce? Od začátku, takže to mi zabere jako víc času, než ta strategie toho prostoru. Já než do toho jdu, tak si dávám prostě 14 dní na rozmyšlenou, týden, dělám si analýzu, chodím po prostoru, chodím v okolí prostoru, počítám si všechny ty KPIčka, za kolik se vlastně já mám, to asi můžu říct jako jednoduchý pravidlo, že ten event spaces je ano nebo ne, tak tam vždycky o výši nájmu přemýšlím tak, že ho musí zaplatit 4 až 5 celoplatících akcí měsíčně. Takhle k tomu přistupuji a to je nájem, který ty můžeš podle mě udržitelně se na něj dostat. K tomu, protože je to 4 až 5, nebo není to nějaký konkrétní číslo,
tak závisí na tom, kolik do toho prostoru vkládáš financí a jak je to náročné obsloužit technicky, potažmo energeticky, tady vytápění, ty věci. A potom nastavení tváře toho prostoru, to většinou se využijou právě služby jako ty naší agentury, že to dáme dohromady s celým týmem. To je obrovská výhoda toho, že si umíš i tuhle stránku pošéfovat, marketing, propagaci, že nemusíš na to využívat třeba ty externí firmy a nějakým způsobem to komunikovat, že máš podle mě v tomhle velikou výhodu. Já vnímám to jako jednu z nejdůležitějších věcí event spaceu, aby měl tvář, aby jako fungoval, aby se ty lidi k tomu dostali. Zároveň na druhé straně i ten máj, i ta radost, jako už se dostaneš, naopak dostaneš facku z druhé strany z toho, že no to je takový profláklý, no, my hledáme něco jako naotřelýho. Vlastně děláš čím víc eventů, tím méně eventů. Ty jdeš sama proti sobě, když to jako hodně promuješ. Ale mít jako jednotný vizuál, by ty lidi viděli, co od tebe čekat klienti a tak. To je za mě jako důležitý. Já se ještě vrátím. Já jsem vlastně neodpověděl. Ano. Je to promiň. To jsme rozvinuli, to je v pohodě. To jsme hodně rozvinuli. Mluvíš zajímavě, takže klidně pokračuj. Časově si to říct, tady na radosti to trvalo 3 měsíce a změnit to myšlení těch klientů, který my jsme oslovovali, i ty, co tady už byli, i ty, co jsme měli na máji, i jsme hledali nový přes různé eventové kanály. Hlavně Meetspace. Hlavně Meetspace. A tak hodně jsme se střetávali, ale radost my jako známe, tam fungovalo nebo nefungovalo tohle a spíš to mělo nějaký pejorativní charakter a ten jsme se snažili jako změnit. Takže těm klientům jsme třeba nabízeli nějaký benefit, nikdy jsme nedávali na nic slevu, na to moc jako nevěřili, spíš věřím na to, že jim dáme třeba benefit, něco jako navíc. Jasně. A že to bych šel i sám proti sobě, ten prostor je prostě napočítaný, ten nájem je napočítaný na amortizace, na vrácení toho prostora. Tak. A tady nám trvalo ale 2 měsíce, ta rekonstrukce částečná, my jsme rekonstruovali ty toalety, to jsme vlastně dělali sami, úplně celý. A to posezení kolem dokola, aby to bylo jako multiprostor, aby si s tím mohla vytvořit jako cokoliv, že je to pódium na jedné straně, a na těch dřevech se dá stát, ležet, sedět, mít tam polštáře, je tam schovaná elektrika, jsou tam schovaný prostě rozvody kabelů, aby to bylo prostě nějak trošičku jako hezký nebo hezčí, než to bylo předtím a hlavně funkční. Schovává se proto i mobiliář, když se to jako všechno dá, aby to bylo prostě efektivní. Já mám dotaz, Pavle, ty určitě se k tomu taky umíš vyjádřit. Je prostě spousta prostorů v Praze, které já jsem se byla i podívat prostě osobně, když klient prostě má zájem, chce nabídnout něco, co prostě jako není profláklý, tak prostě hledáme, chodíme, navštěvujeme i netradiční prostory, ale je hodně i takových, který prostě nefungují. Oni si ty majitelé vemou a ten prostor dělají nějakou rekonstrukci, dají tomu nějaký charakter, myšlenku, ale nešlape jim to tak, jak má. Děláš třeba něco, že poradíš, kdyby se tě někdo jako objednal na něco takového, protože máš s tím zkušenosti a jako třeba, jasně, marketing je jedna věc, udělají se hezké fotky, udělá se promo a tak dále, ale ty lidi přijdou, podívají se a s tím se jako pojí často i problém a pak už se třeba nevrátí. Ta energie toho místa, ten prostor, je tam něco prostě špatně. Co si o tom jako ty myslíš, jako co je zásadního, když si vezmeš ten prostor eventový a chceš ho našlápnout, chceš, aby fungoval, co je za tebe jako to důležité? Jako se jednotit jednou větou, ten prostor prostě musí fungovat a musí tu energii mít, jako my k tomu přistupujeme tak, že furt se učíme z našich chyb, takže když tam prostě jednotný osvětlení, prostor, technické zajištění, personální zajištění, mít prostě dostatečně pokryto to, připravený ten event, připravený ty dělby práce, právě jako si rozdělil, ale tohle klient chce a takhle to potřebuješ dostat do toho jako vějíře těch jednotlivých pozic. Já možná jako úplně out of box se dostanu, bych se tohle jako nějak zodpověděl tak, jak jsme začínali, pravičák, co mi duší, ale nebo to, že některé ty prostory nemají
není na nich ten ekonomický meč toho, že ten prostor musí vydělávat. Takže k tomu i takhle přistupují. Některé prostory jsou třeba od města, jsou za korunu, některé prostory jsou udělané od toho landlorda, jako hele, udělejte mi tady event space a vlastně jedno, jestli to bude vydělávat nebo nebude. A takhle ty jednotliví lidi k tomu jako přistupují. Spojka Karlín, jo, jsou to absolutní božani, mají, podle mě, já jsem tam teda nedělal žádný event, jenom z doslechu, jako z branže, tam neřeknu o spojce Karlín prakticky nikdo křivýho slova nebo něco špatného. A podle mě je to tím třeba, jak mají jako rozdělený jednotlivý benefity z toho uzavřeného dílu, jak k tomu přistupují. Možná je to taky tím, že je to dámský kolektiv a prostě jenom super ženský, ale tohle vnímám jako důležitý. Je to obchod, prodáváme nějakou službu a když tu službu prodává někdo, kdo s tím není třeba kapitálově nějak svázaný nebo nemá provize z toho podepsaného kšeftu, tak k tomu i takhle přistupuje. A to je bohužel samozřejmě problém, že jako poradit něco v nefungujícím event spaceům, tak jako je tohle, nebo se na to vykašlat. Tam poptávka, ta konkurence je velká, poptávka po prostorech je a bude, možná bude vyšší, různě se mění formát jako toho eventu, mění se to, co před 5 rokama stačilo, hele, tady je prostě prázdná hala a tady je nějak jako skoloudovaná nějakou pozici a to je všechno, jako, a tady máte klíče a pomalu vlastně pronajímáš jako prostor a to je celý. Teďka čím dál tím víc k tomu dáváš další služby, čím dál tím víc k tomu dopronajímáš vlastně práci, která je původně jako někoho jiného. Dáváš tomu mobiliář, dáváš tomu něco jako zdarma. A ty jsi schopný v rámci tvé agentury, pardon, že jsem ti do toho skočila, schopný nějakým způsobem pomoct, podpořit, generovat marketing pro prostor, který nějakým způsobem tápá v rámci tvýho poradenství nebo služeb? Ale to bych byl sám proti sobě, protože říkám, že k tomu musíš mít nějakou ekonomickou nějakou spojitost, jako musíš benefitovat z toho výkonu, toho prostoru. A ne jenom se jako najmout jako nějak, takže asi bych to ani nezvládl. No. My mluvíme s majitelem Máje, mluvíme s majitelem Radosti o tom, co by ten event space měl mít a není to nic sofistikovaný, je to prostě 20 jako sepsaných bodů, co hele, tohle bych chtěl mít jako v dobrém event spaceu a který potom dále jako rozvíjíme, konkretizujeme. A no, takhle. Chápu. Pavle, předávám ti slovo. No, jako souhlasím s tím, že prostory by měly mít jako nějakou autentičnost, aby prostě oslovili. Je spousta prostor, které jsou, jak říkáš, prostě jsou taky jakože unilí a je z toho úplně, z toho čistí to, že je to kvůli penězům. Že prostě z toho chtějí jenom vydělat peníze a nazdar. Vlastně ten zákazník ani nezajímá. Ty na Meetspace nejsou. A třeba Spojka se právě odlišuje tím, že mají skvělý customer service, že prostě tomu zákazníkovi opravdu vyjdou vstříc a všechno vyřeší. A samozřejmě dokážou všechno, nebo velkou část pokrýt taky od sebe, přímo ze svých zdrojů. Stejně jako vy. No, já bych se nedovolil porovnávat se Spojkou Karlín právě přesně jako z hlediska množství služeb, které oni k tomu doprovodně dávají, hlavně konkrétně třeba u cateringu, ale děkuju takhle jako za nějaký částečný srovnání, ale ještě jsme hodně daleko. Tak a dostáváme se vlastně k dalšímu tématu. To je pro mě jako velmi zajímavý. Mluvil jsi tady o KPIčkách, takže vaše, že? Ano. Výborně. A o to zajímavější to je ten další projekt a to je fotobioreaktor Helena. Jenom tak ve zkratce, velká trubka, ve které jsou řasy a voda a vyrábí to kyslík a spotřebovává to kysličník uhličitý. Že jo? Tak nějak. Aha. Ano, ale jako ve smyslu, jasně. Mám to rozvést. To jako přišlo. Jak se dostane někdo od eventu? Jako kdybys byl z VŠCHT, tak si řeknu dobrý, tak to má nějaký jako souvislost, že jo? No, tohle vzniklo před 3 rokama během covidu v tom prázdném prostoru toho Máje, kdy se jako nevěděl, co se světem, co se životem. Počkej, ale spousta lidí prostě začala, prostě si zaplatila Netflix, klíčový rozhodnutí života. A ty uděláš jako reaktor? No, já jsem potřeboval jako multiplikovat nebo nějak zhodnotit ten prostor, za který jsem platil nájem, který jsem vyhříval. My jsme Helenu nebo
obecně efektivitu řas v zachytávání CO2 jsme řešili už od těch akvaec, už od roku 2015, kdy jsme si nějak měřili, kolik mechy dokážou zachytit CO2 nebo kolik uhlíků CO2 se dokáže zachytit do té biomasy těch rostlin. A nějak hodně asi čtu, nebo nějak, když se o něco zajímám, tak mi to jako baví, a když mě to baví, tak jako jdu do hloubky a takhle se četlo o tom fotobioreaktoru. Až se prostě postavil, no. A začal se řešit a samozřejmě my jsme po roce a půl jsme ve fázi, kdy jsme šťastní za to, když zjistíme, kde jsme udělali chybu. Nejsme vůbec ve fázi, kdy jsme do 10 let zabránili globálnímu oteplování. Ale ta trendovost toho je, nebo ten jako ekonomický důvod, proč jsme to začali dělat, je, bude to určitě trendová záležitost na další 30 let, způsob zachytávání CO2 ze vzduchu. Ty data jsou jasný, ty vlastně emituješ nějakých 50 gigatun CO2 ročně celosvětové. Zařízení CCS, tedy Carbon Capturing and Storage, zařízení, které mají CO2 ze vzduchu, tak je přibližně 40 megatun dokážou zachytit, což je 1 promile. 1 promile 0,1% celkového počtu emisí CO2. No a aby jsme se dostali do těch uhlíkových neutralit, kterých chceme do roku 2050, potom 2070, kdy jsme přijali ten konsenzus toho, že se oteplíme jenom o 2 stupně, tak těsí zařízení musí vzniknout na 15%. Musí zachytit minimálně jako zachycování těch 50 gigatun, 15% musí zachytit. Bádám je to sektor, který bude jako obrovský. Jsou různý způsoby záchytu CO2, chemické a tak dále. A my jsme chtěli vsadit na něco, co zase nemá uhlíkovou stopu. Je tam jistota toho, že to opravdu nějak funguje, že jsou tam čidla před a po. Víme, kolik CO2 dovnitř jde, kolik CO2 vychází, víme, kolik kyslíku tam jde, kolik vychází. Víme, kolik biomasy, to gro, nebo v čem se to počítá, nebo to teďka počítali fotobioreaktory, způsob zachycení CO2, bylo právě v té vyrobené biomase. Jak to teda funguje? Jsou to, nebo fotobioreaktory jsou zařízení starý 100 let, obecně jsou to zařízení, kde se pod umělýma podmínkama kultivují mikroorganismy. My konkrétně tam máme jednobuněční sladkovodní zelený řasy chlorelu, chlorelu vulgaris. To známe chlorelu, detox, Pavle. Přesně. A my jsme si vybrali kmen segregovaný v 72. roce v Třeboni. To je prostě druh té chlorely. Takže česká chlorela. Je to česká chlorela a je to i z toho důvodu, že ta chlorela má prostě jako paměť, ona se přizpůsobuje na to podnebí nebo na to prostředí, kde zrovna je. A my různým způsobem v těch bioreaktorech šikanujeme. My šikanujeme, my nedáváme třeba světlo vůbec jako po dobu 2 dnů. Oni si vytvoří více chlorofilu a potom ten způsob zachycení fotosyntézy je o to účinnější a dokáže být pod přímým sluníčkem o to delší dobu. Proč je efektivní zachycení CO2 třeba víc než stromy obecně tu nebo energii získanou díky fotosyntéze dávají třeba do dřevnatých částí toho stromu, nebo aby ten list byl co největší, aby ten kořenový systém byl co nejrozlehlejší, aby ta rostlina byla co nejvyšší, aby zachytila nejvíc toho CO2. Ale tohle ty řasy nemají. To je jednoduchá buňka, vlastně jednobuněčná kravinka, která jako prolítává tím tubusem, dostává se na UV záření, buď to z běžného sluníčka, když je ta fotobioreaktor venku, nebo pod umělým zářením, je v optimálních podmínkách a ona dokáže zdvojnásobit svůj objem každý druhý den. Každý druhý den je tam 2krát víc buněk, než tam bylo ten den předchází. A až se dostaneme do té fáze, kdy vlastně sklizujeme ten fotobioreaktor, dostáváme z toho tu biomasu a znovu jako množíme tu původní řasu, která tam je. A vzniká nějaký odpad u toho? To je právě ta biomasa. A tu taky zpracováváte? A to je vlastně náš biznes. Náš biznes je zpracování biomasy. To je zase jak s těma eventama, jak máme veřejnost a klienta. Ten fotobioreaktor v zachycování CO2 je to ne marketing, ale je to jako doprovodná část. Naše gro je zpracování té biomasy, která je zase z hlediska té chlorely bohatá na proteiny. 60% proteinů, 20% polysacharidů, 10% lipidů a jsou tam antioxidanty, protože chlorela na sebe váží těžké Takže z toho děláte jídlo?
No, co z toho budeme dělat? Já beru prášek. Já to zatím jím. To jsou jako sice ruský průzkumy. Vypadá v kondici. Takže o 10 cm vyšší než v březnu. To jsem se lekl. No a tak, takže tohle je prostě projekt, jak zapadá jako do celého akva. Moc nevíme, nebo víme, je to projekt, který mě neuvěřitelně baví, neuvěřitelně naplňuje. Je to zajímavé moc. Věc, který se jako rád věnuju. Jestli bude někdy ziskový, tak třeba za 2 roky. Zatím jsme měli ale ten Helenu 02, my těch reaktorů máme vícero typů. Vícero generací, každá je jako k něčemu jinému. Jsme měli teďka půl roku, nebo skoro 3/4 roku Metropolis Ličín, která hodně přistupuje jako ekologie v obchodním centru. A tam jsou zase božani úplný, to já mám asi jako štěstí na ty lidi, sami si nás nějak našli, ještě aniž bychom měli nějaký marketing nebo tomu dávali, sami si nás našli, ale nás to zajímá, povězte nám o tom. Jsme řekli, hele, podle nás to umí tohle a tohle a budete naším jako prvním klientem. Metropolis Ličín byla teda už skoro 3/4 roku, tam byli super jako božani z hlediska CSR nebo marketingu, jak přistupují prostě k nějaký udržitelnosti celého toho nákupáku, řekněme se, jako obyčejný nákupák, ale opravdu měli zmapovaný úniky tepla, odpadový hospodářství, vodní hospodářství a všechny tyhle ty věci a fakt tomu přispěli opravdu odpovědně. A tam to bylo 3/4 roku, my jsme mysleli, že to zachytí aspoň jako 2 tuny CO2 a jsme na nějakých 150-100 kilech CO2, ale se započtením zase CO2, který je potřeba, nebo který se vyrobí při výrobě elektřiny, která tu Helenu pohání, že je osvětlovaná, jsou tam čerpat a tak dále. Takže jsme vlastně uspořili nějaký 120 kg CO2 tu nákupáku, ale zase jsme vyrobili tu biomasu a podobné množství kyslíku jsme vyrobili. Takže tohle bylo první umístění, nevím, jestli na světě jako do veřejného místa, takhle do toho nákupáku asi určitě. My to máme 3 GB dat, který jako analyzujeme. To pro nás, ty data, že teď můžete využít ty výsledky dál v tom vývoji. Bylo to pro nás strašně důležitý. My jsme teda, jako aby jsme nebyli jenom zelený akvárko, osvětlený, bublající a atrakce pro zákazníky, jako když si zase řekne, že si tam mít akvárko s rybkama, který prostě chcípají z deprivací na kyslík a nebo něco, co opravdu ten vzduch čistí. On to čistí nejen jako o oxid uhličitý, ale je to o kyslučatém prostoru a ještě o další jako plyny. To dokáže jako jímat tím, jak se to dostává právě přes to médium, přes tu vodu. A my musíme se dostat do míst, kde jsou větší koncentrace CO2, z těch nějakých 450 ppm, částeček CO2 na milion částeček vzduchu, tak se dostat aspoň na 3-4 tisíce ppm. Takže ono je to potenciálně zajímavé pro velké společnosti, které třeba znečišťují vzduší, pro firmy. A třeba daleká budoucnost je, že si místo nějaké elektrické čističky vzduchu koupíš takovýhle mini. No, počkej, ale počítá se to firmám i jako do uhlíkové stopy? To je věc, která teďka aktuálně někde v Evropské komisi a řeší se přesně taxonomie toho, co vlastně s tou, hele, uspořil jsem tady tu CO2, tady to máte černý na bílém, tady nám fotobioreaktor Helena dal report za poslední půl roku a co mi za tu tunu dáte? My jsme za to dali na nájmu, na elektřině tolik a tolik. Takže tam vyloženě ty carbon offsety se nějak můžeme teďka v tuhle chvíli přijít a říct, hele, tady máme zachycení CO2, se nám zachycuje do blockchainu, každá Helena mluví s další Helenou a rozdávají se informace jako o pH, o částech toho média, nebo když je přesycená, nebo naopak jako sdílí prostě mezi sebou sami organické informace. A my dokážeme přes blockchain jako prodávat vlastně emisní povolenky, Helena tady v tom nákupáku nebo u téhle fabriky spotřebovala 50 kg za poslední měsíc a ti 50 kg prodat někomu, no ti 50 kg potřebuje. Samozřejmě situace bude jiná, až to bude 50 megatun jako CO2 ročně. Ale ta taxonomie toho, jak to bude nebo nebude, my můžeme už teďka vydat tu emisní povolenku a vlastně ty seš nebo ne emisní povolenku, carbon offset. Ten offset toho, jako ale tady máš ústupek, na tom já jsem ušetřil, ty to můžeš jako prožrat, když to tak. Co vlastně všechny korporáty
už řeší jako digitální nebo ne digitální uhlíkovou stopu a vedou si, že evidenci, tak jestli jako to můžu započítat jako mínus. Ale ty čísla jsou teďka, nebo nákladovost toho asi nejdál z hlediska DAC, jako Direct Air Capturing, je firma Climeworks na Islandu. Ty jsou už v rámci tun nebo desítek tun měsíčně, ale dostávají se na nákladovou položku zachycený tuny 1000 €. A ty, když máš vlastně nějakých $100 nebo $105 je teďka aktuální cena emisní povolenky, jsi řádově jako někde úplně jinde. Takže my buď se musíme dostat na to, že nákladově snížíme náklad na zachycenou tunu CO2, nebo se zvýší ty povolenky. No. Tak. Ideálně obojí. Ideálně obojí, nějaká konvergence, zbíhavost jako z těch dvou cen, ale jak to bude, to nikdo neví. Okay. Tak to máme Helenu, k tomu Aquaec, všechno tak nějak jako by se dotýká udržitelnosti, ekologie. Promítáte to i do eventů nějak? Určitě, my jako jsme nějaký dobroserové nebo něco takového, aby jsme jako nutili ty klienty v to, hele, dělejte tohle nebo tamto. Dáváme nějakou sérii doporučení a sami se chováme co možná nejvíc udržitelně, vyhybám se slovu ekologii. Já nevím, z těch extrémů na máji jsme měli vermikompostéry velký, takže zbytky cateringů, které se nedaly už třeba dát jako jinam, typicky zelenina, jako zbytky ze zelení se házely do těch vermikomposterů, tam to přihřeli, žížali a z té půdy, která se za půl roku jako vytvořila, tak jsme dohnojovali kytky, co byly v tom máji. To je hezký. Jako blbost a přitom to bylo úplně jako jednoduchý, bezúdržbový, to fajn. Já osobně hodně řeším odpadové hospodářství, že se snažíme co možná nejvíce recyklovat. V každém tom prostoru, kde jsme byli, tak třeba když tam do té doby nebyli, tak opravdu nejlíp se recykluje sklo. To nechci říkat 100% jako tu životnost nebo recyklovatelný oběh, ale dostáváme se k tomu. A potom klasika, papír a tohle. Baterie jsou velký problém. Jako jednotná rada, 80% toho by měla být prevence vzniku toho odpadu nebo prevence vzniku vůbec nějaký uhlíkový stopy v rámci toho eventu. A to se dá docílit různýma způsobama. Už nejsme jednorázový kelímky, jednorázový brčka, ale že u nějakých drinků nebo pokrmů jako tu brčko potřebuješ. Česká firma, už ani ne startup, mají obrovskou fabriku tady na Hostivaři, Refork vyrábí jako brčka úplně z 100% biokompostovatelných materiálů. Cenově jsou... Pak jsou i skleněné. Ale to nemám, to jako... Ty říkáš, že to je špatně, ale no, to kovový brčko neumíš, tam zase potom hygiena. A nebo se to dělá komplikovaně. S klasou nebezpečný, nebo nebezpečný, jako není to žádná, vypadá na slámky, ten for jako pít místo brčka ze slámky, ta slámka se dokázala vyrobit jenom v Číně. My jsme prostě neměli na tak silnou jako slámku, protože jako slámka s obilí, myslím. Tak ta česká prostě byla úzká nebo se drolila, takže oni to dováže měli třeba 5% v Česku, 95% bylo z Číny, ale to vydávali jako to český výrobek. Řešili jsme to, kam jsme nejdál došli, jedna jediná firma, teda Refork, tak jako božaní, děláme s nimi už vlastně v každém tom event spaceu a je to prima, mám došlo k balení. No. A vnímáš tu poptávku? Já třeba registruju, že klienti větší společnosti, ty menší ještě pořád je to na ústupu, už mají podmínky, že chtějí event, který má prvky udržitelnosti, jestli to vnímáš i ty z hlediska organizace, produkce, jestli ty klienti mají o to zájem začlenit udržitelnost. Není nějak markantní, nebo že by to byla nadpoloviční většina lidí se tě tam úvodní schůzce zeptali, jak máte ESG jako metriku, nebo podle čeho co počítáte. Jako sami se jich neptáme. My děláme všechno za Event Space, za naší stranu, za náš job, děláme to, co můžeme, aby to bylo to nejlepší možné. To, s čím přijdou jako oni, my jim nechceme ovlivňovat, máme jako doporučovací asi A4 jako to, co by bylo ideální, to v rámci předávacího protokolu, jako ideálně dodržovat z hlediska třeba recyklace materiálu a tak.
ale prostě předcházet tomu vzniku, tam zase se dostáváme k tomu, o čem jsme mluvili, neviditelná ruka trhu, jako tohle to musí nutně vyřešit, když se dostaneš do toho, že prostě myčka ti umie levnějc, efektivnějc, rychlejc, 40 skel longovek za 30 sekund, než jako vyhazovat 40 plastových nebo i těch kompostovatelných, rádoby kompostovatelných jako kelímků s nákladem korunu 50 za kelímek, tak se dostaneš do toho, že je to efektivnější, lepší a chceš jako pít něco z něčeho, co používalo 50 lidí, je to samozřejmě umytý, ale prostě to sklo jako dává větší logiku. Talíře to samý, příbory, všechny ty věci. Jako jednotná nebo chvilková investice na začátku sezóny do nového mobiliáře nebo do nových věcí nebo dokoupit jako ty stávající zásoby a potom je používat prostě co možná jako nejdýl, tak to je asi jako možné doporučení a má to jako ekonomickou logiku. Děkuji. S tím se dá jenom souhlasit. To je pravda. Já si myslím, že se blížíme k závěru a našich hostů se ptáme na tím, že jsme podcast o eventech. Co si ty myslíš, no podle tebe je důležité pro práci eventáka produkčního zásadní, aby jeho práce fungovala tak, jak má? Jako má mít vlastnost? Jako ano, vlastnosti, nebo cit pro práci, organizaci, něco, co se třeba může v průběhu naučit. No, to jsi řekla, jako za mě je to prostě cit pro toho klienta, navnímat vlastně ty jeho požadavky. Pro eventáka jako vyloženě majitele venues nebo pro najímatele venues pro mě je důležitá ta ekonomická nebo business model, držet se business modelu. Jako je tam spoustu takových jako zvláštních vábníček ve hře, který tě jako nalákají na třeba nějaký barterový plnění daného eventu a tak dále. Samozřejmě do nějaký míry logičnosti ano, ale držet se prostě striktně toho business plánu, máš na sobě prostě 8 jako lidí, kteří jsou na tebe jako závislí, musíš jim dát práci a potom jim musíš dát za ten měsíc tu výplatu, takže na to prostě dávat velký majzla pro lidi, co se chtějí rozhodnout pro event space nebo mají něco vyhlídlýho nebo něco zdědili, dostali, někam se dostávají, tak si to spočítat dopředu, držet se jednotného jako pravidla, počítat si nákladovost těch eventů na člověka. Že když ty dostáváš nabídku na catering, tak dostáváš nabídku na hlavu. Ano. Ale ty k tomu musíš přistupovat, nebo já k tomu přistupuji a zatím se to osvědčuje. I ten nájem. Má tenhle prostor hodnotu 150 korun na hlavu pro toho člověka na ty 4 hodiny, co tady jsou. Takhle to počítáš na 100 lidí, 200 lidí a vlastně zjistíš, co je tvoje cílovka. Maximální kapacita nemusí být vždycky to nejlepší možný. No, tím vlastnostem cit pro toho klienta je to obchod, prodáváš službu, prodáváš zážitek, umět se vcítit jako do toho, co on vlastně chce, a byť to třeba popisuje jako jinak, tak pochopit vlastně, co vevnitř, jak chce, aby ten event jako dál vycházet a držet se jako nohama pevně na zemi. Čísla jsou čísla a jako z hůry dáno, jako když najednou přiletí event na poslední chvíli a spasí jako rozpočet toho daného měsíce. To se nestává, nestane se nikdy. To je pravda. Děkujeme moc. Já děkuju. Opravdu skvělý rozhovor. Díky moc. Děkujeme, že jsme mohli být zase na střeše. Děkujeme, díky, děkujeme. Doufám, že se tady zase musíme teda všechny pozvat, ať se přijdou podívat, ať už celou firmou, nebo celou skupinou na event, anebo jen tak soukromě. Určitě vám vyzdílíme fotky, vyzdílíme videa a já doufám, že si dnešní díl užijete. Bylo to fakt skvělý rozhovor, plný cenných rád, které doufám, že využijete. A doufám, že se nám povede tento díl pustit ještě před Vánocma, takže co vám popřejeme, Pavele? Šťastný Vánoce. Užijte si cukrový odpočinek, pohádky a já doufám, že se pak vidíme zase v novém roce a mějte si fajn. Budeme se na vás těšit a sledujte nás na našich sítích. Mějte se. Ahoj. Ahoj. Naschledanou.